Přeju vám krásný další březnový týden. Důležité je zachovat tento týden nadhled a vědomí toho, čeho se bojíme. S čím máme tu čest a co nám bránívá v tom či onom, abychom se cítili dobře. Zdá se, že tu najednou je něco, co není tak důležité, jak se ještě před časem zdálo, že by důležité být mělo nebo i bylo. A jen díky nátlaku, který už nevydržíme, a prostě se do toho pustíme. Pustíme z toho tu pozornost, tu křeč, tak uvidíme, kde rostou nové šance. Na velmi neobvyklých místech. Možná pokračuje to rybí novoluní. Celý minulý týden. Tentokrát se ale už začíná blízkat na lepší časy a minimálně v té druhé polovině týdne se už všechno po různu uvolní. A to různě zasekané na emocích začíná rozstávat a do života vchází možnosti, jak s tím vším něco udělat v reálu. Konečně. Konečně můžeme udělat závěry těch minulých zmatků a dát se do práce. Pořádně si vyhrnout rukávy. Přesto strach tu ještě může být důležitým tématem tohoto týdne a ukazuje nám kudy kam. Bojíte-li se něčeho, zvažte, jestli to není strach z dokončení nějakého úkolu, z přijmutí toho, že toto je výsledek. Bojím se někde udělat první krok, přitom potom tak toužím. Ale vlastně mi je mnohem milejší to toužení a nedosažitelnost víc, než to, že bych opravdu udělala první krok k realizaci. Něco v tomhle smyslu. A pak tady přichází na řadu ten nadhled. Je ten objekt mé touhy skutečně důležitý? Protože co si budeme povídat, kdyby opravdu byl, tak už bych asi na té realizaci pracovala. Až takhle syrové to může být. Můžeme s tímhle pohledem měnit perspektivu našich životů, měnit i svoje mentální rozpoložení, najednou se něčeho zbavit. Je tady pořád třeba oprášit si kolena od prachu nejen minulosti, ale také iluzí, které už dávno s námi nejsou spojeny, nebo čerstvě s námi už nejsou spojeny. Jsme takový nějací noví, čistí, a tak můžeme začít nově. A tak je třeba začít i nově přemýšlet. A možná tento týden ještě jeden bonus nakonec. Uvolníme-li sevření, vpustíme-li do sebe ten pocit, který na nás tolik doráží, vlastně už více než týden nebo dva, to naše pravé já, stále se může stát něco, co našemu životu dodá šťávu. A to pořádnou. Co zboří to staré a přivede do života sluníčko. Tak v tomhle případě přeju, ať je ten týden co nejšťavnatější a nejlepší a ať se to konečně už zboří a můžeme trošku začít žít to, co žít potřebujeme. Tak se mějte krásně.